Yo, what's up? Tak, sobota 18. a dvě akce v podstatě za náma. První z nich StarCraft Meziherňák nečekaně udržel svoji nadvládu v této záležitosti. Streetwalker. Kecám, vole, predy. Streetwalkera změnil, protože se dobojoval do finále tady toho turnaje. Nakonec skončil druhý. Je to taková záležitost, která v podstatě se dá bohužel očekávat v té situaci. Vzhledem k výsledkům ostatních turnajů nebo podobně zaměřených věcí, podobně zaměřených rovná se StarCraft 2. Druhá akce, kterou my jsme zmiňovali včera, je Dota. Claymanovi se nakonec přihlásilo 14 týmů. Ty právě v tuhle chvíli, kdy já natáčím reportáž, novinky, no to je jedno, tady to video, prostě na který koukáš, tak právě odehrávají své zápasy. No a my jsme vlastně v předchozích reportážích a v předchozích vstupech probrali Counter-Strike, Call of Duty, StarCrafta, Dotu a teď se budeme věnovat pořádným hrám. Pořádnou hrou je to trošku alibismus, ale hod člověk prostě v něčem vyrost a nezapomíná na to. Pořádnou hrou je Quake Life. Tak, dneska proběhly dva turnaje, který organizoval Quake.cz a NecroRazers. První z nich byl Instant Cup a druhý Quick Cup. V turnaji se účastnili tři hráči NecroRazers. A musím říct, že vlastně my jsme přivítali posilu v NecroRazers. Jedná se o hráče s nickem Blackfile a křestním jménem se jmenuje tenhle pán Raul. A Needy o něm říká, že je to druhý Jibo. My mu věříme, protože Blackfire dokázal v těch dvou turnajích dosáhnout na přední příčky. V prvním turnaji skončil na druhém místě, když prohrál s Matěm. Mato D si pořád tak jako healuje rány po nezdařené, nebo ne nezdařené, to je špatný slovo, po té, co se nemohl účastnit v kvalifikace na DreamHack Winter 2010, kterou NecroRazers organizovali, a z který uvidíte materiály na webu třeba DreamHack.cz nebo nějakých informačních novinkách na NecroRazers.com. Tak Mato si opět trošku zlepšil náladu. V tom druhém turnaji se stalo takové překvapení a možná nemilá věc, protože v semifinále prohrál Needy. Ta dlouhá pauza je zapříčiněná tím, že v podstatě přemýšlím, jestli se jednalo o prohru nebo jestli to bylo tak trošku podvodem, ale to už prostě nevrátíme. Každopádně ve finále toho druhého turnaje se potkal Kazisvět s Blackfirem. Blackfire nakonec vyhrál, takže my jsme si připsali tenhle víkend skalpy ve hře Quake Live. V podstatě trošku ještě navážu bokem, Quake Live není zařazen do mistrovství České republiky, což byl poslední Soptíkův krok obnovení pro gamers. Doufám, že na tom vydělává stejně, jako se na tom vydělávalo před pár lety. A pro nás je to dobrý znamení, protože mistrovství České republiky, a nebude se to jmenovat mistrovství České republiky, protože tady ten název je vlastně jakoby zabraný a krytý ochrannou známkou, tak v Quakeovi Live samozřejmě proběhne, jako každý rok, pod patronátem Quake.cz. Takže to asi z mé strany dneska je všechno, co se týká Quake Live, co se týká zmínění StarCraftu a Doty. A poslední věc, zítra Meziherňák, Counter-Strike 1.6. Battlezona bude totálně nařezaná těma nejlepšíma týmama, který si můžete představit. Takže pokud budete mít volnou neděli, pokud budete mít chvilku, tak se určitě do Battlezony přijďte podívat, přijďte podpořit jak NecroRazers, tak ostatní hráče. My samozřejmě budeme přítomni i s naší kamerou. Reportáž z té
té dnešní akce v Battlezone ze StarCrafta pár nějakých záběrů určitě dodáme někdy, až se nám bude chtít. Takže z Quadrumu se loučí Havrix a s konstatováním, že stopáž tady toho pořadu se začíná prodlužovat. Nemám to rád prostě. Tak se loučím. Přeju příjemný den, večer, ráno, záleží, kdy na tady to video koukáte. Na tohle video můžete začít koukat od rána do večera. See ya.